Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska jsem chtěl mluvit o pozornosti. Já mám velice rád film Cesta pokojného bojovníka a myslím, že to je knížka, kde se Dan, což je ten student, ten žák, ptá svého učitele Sokrata: Sokrate, jaká je ta nejdůležitější věc? Pozornost. A Sokrate, jaká je ta druhá nejdůležitější věc? Pozornost. Tím ten Sokrates vlastně říká, jak ta pozornost hraje obrovskou roli v našem životě. A Joe Dispenza ten třeba říká, že čemu dáváme pozornost, tak tomu my dáváme energii. A to má potom samozřejmě tendenci růst. Problém ale je, že hodně z nás žije na takového autopilota a my neustále dáváme pozornost stejným věcem. A tím pádem se náš život nemůže nijak změnit. I podle toho modelu Joea Dispenzy, ten náš život, ta naše realita je vytvářena myšlením a pocity. A když to myšlení a ty pocity generované jsou pořád stejné, ta pozornost je dávaná pořád třeba na ty stejné lidi a probouzí to v nás pořád stejné emoce, tak jsme vlastně zacyklení a ten život se pořád opakuje a často tam není žádná změna. Joe Dispenza navíc říká, že 95% myšlenek je úplně stejných jako ten předešlý den. Takže já si myslím, že ta pozornost je v tomhle velice zásadní a začít být vědomý, čemu my dáváme tu pozornost, je naprosto to mění náš život, si myslím. A můžeme se bavit, že i vědomý člověk asi z velké většiny je to právě o té pozornosti, že si uvědomuje důležitost té pozornosti a dává tu pozornost trošku někam jinam, než ten člověk, který není moc vědomý. Obecně si myslím, že vědomý člověk více se zaměřuje na ten svůj vnitřní svět, na to, co prožívá, a tolik neřeší ty vnější objekty. A ten Joe Dispenza, ten tam ještě mluví o takzvaným konvergentním a divergentním fokusu, což zní poněkud vědecky, ale vlastně ten konvergentní fokus je, že my se soustředíme na takové ty jednotlivé věci v tom životě. A on třeba říká, že hodně lidí, co žijí v modu přežití, mají vyvinutý silný tenhle konvergentní fokus. A ten divergentní fokus, to je naopak, že vnímáme daleko více ten prostor, vidíme víc ty souvislosti. A Joe Dispenza říká, že když vyvineme více tenhle divergentní fokus, tak ono to strašně pomáhá se uklidnit, zrelaxovat. On to používá často v meditacích, že třeba tam říká, abychom vnímali prostor třeba kolem, můžeme říct, naší hlavy nebo kolem srdce, ale vnímali více prostorově. A ono to má velký vliv na náš mozek, že ten mozek se dostává do těch, řekněme, hlubších frekvencí, jako je alfa, delta a tak dále. Takže tohle je také důležité zmínit. A já si myslím, že projít den s tím, že mám neustále pozornost, třeba zrovna, řekněme, na to srdce nebo prostor kolem mého srdce, myslím si, že ten den bude úplně jiný. Jsem o tom přesvědčený. Ono to může být samozřejmě velmi nezvyklé, protože my klasicky máme nějaké to nastavení a řekněme, že ta mysl tak vlastně je rozptýlená. Sama o sobě je velmi rozptýlená. Ještě jsou tam v dnešní době takové ty problémy, jak se říká, o takové ty jako dopaminové závislosti, že my třeba milujeme, to se týká hlavně mladších generací, koukání na různé ty shorty a můžeme takhle vlastně scrollovat, koukat na videa hodiny v kuse a nám to pořád stimuluje ten mozek, vyplavuje se dopamin. Ale to nám samozřejmě v životě úplně nepomáhá a za mě je teda lepší tu pozornost dávat něčemu, co zkvalitní ten náš život,
což není, nejsou úplně krátká videa, ale třeba to může být, jak jsem říkal, neustále, hodně lidí si třeba i uvědomuje dech, to jsou i takové ty klasické meditační techniky, ale když projdete dnem a budete dávat více pozornosti třeba tomu dechu, nebo právě budete víc vnímat, řekněme, ten prostor, možná bych použil i slovo energii, nebo budete zakotvený právě, řekněme, v té srdeční čakře, věřím, že ten život nebo ten den bude úplně jiný. A vy budete tím i kočírovat tu mysl, která, řekl bych, z takového toho základu je velmi rozptýlená a velmi zvědavá a pořád něco hledá v těch objektech, ale vy když budete usazen pozorností na tom jednom místě, a může to být i ten dech, nebo právě třeba to srdce, věřím, že to bude jiný prožitek. A já chápu, že ten argument může být, no ale to je prakticky nemožné. V mojí práci to nejde se soustředit na dech nebo soustředit se na svoje srdce. Ale myslím si, že to je i o tom, řekněme, o nějakých jako procentech. Není to o tom být stoprocentně v práci usazen ve svém srdci a jenom mít pozornost na svoje srdce, ale i kdyby to bylo třeba 30% pozornosti, protože my můžeme tu pozornost dát na více věcí zároveň. A myslím si, že my taky normálně fungujeme, že vnímáme víc věcí najednou. A tak se naučit aspoň z části, řekněme třeba z 30%, neustále být tady, nebo neustále být spojen s dechem, s tělem. Někdo třeba má rád takové ty techniky uzemnění, že pořád cítí takové to spojení se zemí, dává pozornost vlastně na to propojení se zemí. Když tam z části budeme tou pozorností, tak ten den podle mě bude mít úplně jinou kvalitu. A můžete to sami zkusit, ale v tomhle vidím, že je ta pozornost naprosto zásadní. A chce to trénink. Já si myslím, že ono to může být frustrující z začátku, protože ty programy jsou strašně silné a ta mysl je opravdu tak nastavená, aby spíš koukala ven a všechno jí zajímá a pro tu mysl je daleko snazší být rozptýlená, než aby se ta mysl ukotvila na jednom místě, nebo aby ta pozornost byla na jednom místě. Takže to může být takový experimenty pro vás a za mě pozornost hraje obrovskou roli v našem životě a v kvalitě našeho života a stojí za to se nad tím zamyslet a stojí za to zkusit s tou pozorností trošku pracovat. Tak jo, to bylo pro dnešek všechno a u dalšího videa. Ahoj.